Pracovala v neziskové síti hostelů, pomáhala syrským uprchlíkům a během covidu ubytovávala lidi bez domova v prázdných hotelech. Před lety založila neziskovku, v rámci které každý prosinec vybíhají do ulic stovky lidí. Kolik kilometrů plánují uběhnout letos? Proč je neziskový sektor lepší než korporát? A mají Češi dobré srdce? Babeta Schneiderová přijala pozvání do DVTV. Dobrý den. Děkuji za pozvání. Není vůbec záč. Uh už jenom takhle, jak jsem to jako vypočetl na začátku, hmm. což jako samozřejmě není úplně celá vaše profesní kariéra, ale dokážete někdy nepomáhat? <laughs> no, já myslím, že lidi kolem mě by vám řekli, že ne. Třeba včera jsem dostala s my jsme byli na vánočním večírku a v rámci akce jsme pekli větrníky a věnečky jako team building a já jsem pak tu svoji odpečenou dávku, když jsme pak šli tour de bar, tak já jsem ji tam odevzdala nějakému pánovi bezdomova. A pak se to na mě hnedka jako sesunulo, jako že ty prostě to nedokážeš. Ale já myslím, že to dokážu. Hmm. Co, to, co to je za odpověď, když si ještě předtím, než ji řeknete, vyvrátíte? No, myslím si, že uh, umím taky nepomáhat, ale mám v sobě takový to přesvědčení, že když jako můžu, tak bych vlastně jako měla. Aha. Vy jste včera pekli větrníky. No, jo, no. A věnečky. To bych, mm. to bych si dal. Tahle ta fotografie je z letošního startu, letošního ročníku adventního běhání. Potřebuji vědět dvě věci. Mm -hmm. Jaký je princip té akce? Vysvětlit? A proč je tady člověk, který je oblečený jako perníček? A tak to je dobré, že jste to poznal, že to je perníček. To je Vojta. To je Vojta, to je Vojta perníček. To je Vojta perníček. Vojta láska mm -hmm. a náš perníček. A je to proto, protože to je náš maskot, protože perníček, my máme v logu vlastně tři perníčky. A my teda nejen, máme tuhle tu prosincovou akci, adventní běhání, která startuje vždycky 1. prosince, o půlnoci, kdy opravdu vybíháme o půlnoci 30.11., a běháme každý den od 1. do 25. prosince minimálně půl hodiny. To je vlastně jediný takový kritérium. Jak někdo běží rychle nebo pomalu, to je nám jedno. Důležité je, aby lidi prostě se zvedli a šli běhat na půl hodinu a my ty naběhané kilometry pak proměňujeme v peníze a těma penězmi pomí, pomáháme, tak to je celá ta A jako to tam máte nějaký kouzlo, jako že vánoční. proměníte mm -hmm. jako naběhané kilometry v peníze? No, to je takový vánoční speciální kouzlo a jak jste, jak jste tam říkal v tom výčtu, jo, co Amen. si myslím, tak jestli teda ty, jestli si myslím, že Češi mají dobré srdce, tak já jsem o tom hluboce přesvědčena. Fakt? Hmm. Protože ty peníze se teda neměnějí, ty kilometry se neměnějí vánočním kouzlem, i když by to bylo jako dobrý, hmm. že si člověk řekne jako abrakadabra, ale peníze se, nebo kilometry se mění v peníze. Za prvý tím, že máme některý sponzory, který nám věnují peníze, ale nemáme žádný velký firmy, my máme spoustu jako různých malých firm nebo lidí, kteří mají třeba já nevím, právní kancelář nebo autoservis a rozhodnou se, že nám přispějou. A pak máme ty naše úžasné běžce, kteří se sami vlastně rozhodli před pár lety, že to nechtějí nechávat jenom na těch sponzorech, ale chtějí zároveň ty svoje naběhané kilometry si i proplatit. Takže i ti lidi, hmm. takže vy si zaběháte, no a pak to ještě zacvakáte. Hmm. Tomu říkám plán. <laughs> Hele, a navíc to plán nebyl původně. Jo. Jak to? Původní plán, když to vzniklo, tak plán byl, že já jsem šla za svýma kamarádama před vlastně šesti lety, když jsme začali mm -hmm. uh, pomáhat tím během a prosila jsem, jestli někdo z nich má peníze na to, aby nám mohl pomoct. A myslela jsem si, že teda budu takhle schánět po těch různých firmách ty peníze, ale. Uh, proto si myslím, že ty lidi mají skvělé srdce, protože sami lidi v té naší Facebookové skupině, což je taková naše hlavní platforma, Jasně. tak lidi řekli: Hele, Babet, já si chci svoje kilometry zaplatit sám. No a tak vlastně, takže lidi jsou skvělí, chtějí pomáhat a mají skvělé srdce. No. Kolik jich, jako je, ještě nejsme 25. prosince, ale jako kolik jich tak v úhrnu bude letos běhat? No, v té naší skupině je 11,5 tisíc lidí. Tak v našem žebříčku je registrovaných něco kolem 4 tisíc, ale mm. my máme spoustu běžců, kteří se ani neregistrují v našem žebříčku. A Jsou prostě mimo šibě. systém. Jsou mimo systém na tajňáka. Jasně. Občas mi třeba někdo pošle jako nějakou zprávu přes Messenger, jako babet, nejsem žebříčku, ale podívej se, jaký jsem šikovný. Mm -hmm, mm -hmm. Takže máme i takovýhle tajňáky a těch máme možná ani ne těch 11,5 tisíc, ale ještě výrazně víc. Takže nejde, jako v principu nejde o výkony. Jako není potřeba za tu půl hodinu prostě urazit, jako nevím, spočítal. Tak kolik? Je. Tak já vím, kolik ty časy, jak běháte, jo? No já vím, já. No ne, já právě říkám, jako jestli je potřeba to nějak jako hrotit, to znamená urazit, jako dejme tomu, jako 6,5 kilometrů. Mm, no máme i takový borce, který zvládnou ty brdě třeba 10, jo, skoro. To se vůbec nedivím, ale to je mimo kategorie a to, na to se jenom dívám. Mimochodem, vy jste před časem běhala jako s takovým jako sobým parožím, jestli si dobře pamatuju. Uh, hele, a běhám stále, minimálně každou neděli, protože my v neděli běháme vždycky ve vánočních svetrech a teda běháme nejen v Praze, ale běháme vlastně v současné chvíli. Máme naše elfí velvyslance v 17 dalších městech po celé České republice. Uh -huh. A nejen já teda běhám jako v úchylných vánočních svetrech a sobým parožím, ale hele, běhají nás stovky teďka, možná i tisíce. Jsou jako oblečený ve vánočních věcech. No, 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 ve vánočních, teďka ten, to jsou elfové, tohle zrovna Jasně. tady jsou elfové a elfí velvyslanci a to jsou naše, to je náš, tohle náš úbor elfů, Takže... <laughs> um to, co vám teď ukážu je citace právě jako z Facebooku adventního běhání mm -hmm. a tam píšete neběháme proto, abychom se zničili, ale proto, abychom si to užili, takže prosím opravdu poslouchejte svoje tělo fakt není hrdinství se zničit hrdinství je zastavit se v momentě, kdy člověk cítí, že má dost to vypadá jako kdybyste měli nějakou zkušenost, že prostě to tam někdo zby půl půlhodiny nebo toho běhání jako dal úplně na kost. Jakou? Máme, máme každý rok, máme každý rok a máme to jako každý sám to má tyhle, nebo každý, kdo dělá nějaký sport, si myslím, že to není jenom jako běhání. A co to, ono to vlastně není jenom na běhání, že ono to taky je aplikovatelný na celý život. Jako ta výkonnost. No a to jako zastavit sám sebe v momentě, kdy už má člověk dost, aby se zastavil a odpočinul si. My máme spoustu lidí, kteří se s náma třeba rozběhávají, že začnou teprve vlastně běhat. Uhum. A my se ty lidi snažíme krotit, tak aby fakt jako pokud nemůžu, tak třeba provozují indiánský běh, což je střídání běhu s chůzí. A protože hrdinství fakt jako není se zničit, jo. A já jsem třeba letos začala běhat vlastně až 9. prosince, protože jsem měla antibiotika a bylo mi to strašně líto a samozřejmě asi asi bych zvládla běhat i s těma antibiotikama, ale není to rozumný a nemá se to, takže jsem začala já třeba běhat až 9. letos. To je hezky, jak to říkáte, jako není to rozumný, nemáte, nemá se to a úplně vzadu vidím... Ha, antibiotika. Prostě no, půjdu ale protože a právě poslouchám svoje tělo, nechci se zničit a chci yes. to vydržet do toho 25., tak jsem s těžkým srdcem jako neběhala. No. Mm, kolik tak úhrnem za celé to adventní běhání myslíte, že pošlete na. A to, kam to pošlete, to si ještě řeknete? Mm. No, loni se nám podařilo vyzbírat 2 miliony 67 tisíc a nějaký drobný. Mm -hmm. Uvidíme, kolik to bude letos. Já samozřejmě doufám, že výrazně víc. Ale to nevím. Takže teďka třeba nás někdo poslouchá nebo na nás kouká a říká si, že by s náma chtěl běhat, nebo že by nám chtěl poslat sponzorský dar, tak prosím vás, budeme moc rádi. Děkujeme. <laughs> uh... No a kam ty peníze půjdou? Hmm. My vlastně každý rok od 25. září do 25. října otevíráme nominace u nás na webu, kde se nám můžou přihlásit lidi, kteří potřebují pomoc. Uh -huh. A nemáme to nějak v ohraničení, nemáme, nepomáháme jenom dospělým, nepomáháme jenom dětem, nepomáháme lidem, kteří mají třeba nějaký handicap, pomáháme prostě tomu, kdo potřebuje pomoc. Takže se nám takhle nahlásejí ty různý lidi, ty příběhy. A potom naše elfí porota v, odbor, v elfím tajmné, tajném hlasování, tak ty příběhy nějakým způsobem oboduje. My teda je nejdřív ověříme a pak je teda obodujeme, sestavíme si žebříček a na základě toho žebříčku pak vždycky těch, ty první, kteří se umístili, vlastně na, tady dostali nejvíc bodů, tak těm pak pomáháme. A jsou to vždycky konkrétní lidi a my pro ně kupujeme nějaké konkrétní pomůcky nebo třeba platíme konkrétní rehabilitace.